vůbec můžu těch paragrafů těž spadne. Já se sám představit a představit. Já jsem se vlastně představit nechtěl. Takže já zvyšuji pravděpodobnost, že ty zařízení, které mají vzájemné šanci selhat, takže dohromady jsme třeba bude před záznam před dalšky. Jak se to sestříhá, jo? Tak ten telefon je nejspolodivější na to vás. Telefon už došlo vysláka. Ahoj, já jsem Honza Tvrdík, studuju na Fakultě informačních technologií na ČMUTu tady v Praze. Občas pracuju s Vítkem a spoustu dalšíma lidma, kteří tady jsou v Klevisu. A dneska tady budu mít přednášku o bezpečnosti zaměřenou na to, jak ta bezpečnost jako souvisí s netem. A já bych poděkoval Honzovi Markovi za ten tupný hovn, ve který je renderovaný tady to přednáška. Takže já budu trochu předpokládat, že tušíte něco o té bezpečnosti, protože bych to tady měl vysvětlovat, jsme tady na celodenní přednášce. Takže jenom stručně krátce, skrytý nějaký to tady možné útočníky vložit do stránky JavaScript a obrana, která si proti tomu používá, že správně escapeuje a sanitizují ty data. To se nápad nemá dělat, co je špatná obrana, protože třeba Striptex. A protože Striptex není navržený na to, aby se používal nad jakoby nekontrolovaným vstupem. Striptex je dobrá stabilní funkce, pokud chcete používat nad HTML, který vy máte garantovaný, že to HTML je pořád. A vy jste si ho sestavili. A potom Striptex je v pohodě, tyhle to taky odstraním bez problému. Co je problém, tak použijete na nějakým nestandardním vstupem, který je od uživatele typicky. No, tak v podstatě nevíte moc, jak to dopadne. A když tak pohodíte nějaké ty elementy, tak o tom atributy tam zůstává jako špatný. Je dobrý komentář odkaz od Evas XSS, který je větší cheat sheet. Je asi tak miliarda způsobů, jak provést XSS. Tak to je dobrý jako pro inspiraci, protože člověk tuše vůbec, co se dá principiálně provést. Tak jak krátce tomu escapování. Escapování je podstatný, že závisí na kontextu, úplně vždycky. Neexistuje nic jako obecný escapování, protože prostě musíme vždycky vědět, v jakém kontextu to escapujeme, aby jsme to escapování mohli provést. Všechny kontexty se do sebe, obzvlášť třeba v HTML, hodně často množejí. Třeba když máme hrev atribut, tak tam jsou v sobě dokonce tři kontexty na nás. Jak je tam přímo ten HTML kontext, má jako třeba escapovat od přeshodnotnost special hearts. To je jedna věc. Jednak je potřeba to nějakým způsobem sanitizovat, protože když tam ta hra má nějaký speciální význam, když tam dávka URL, a pak ještě se to musí jakoby escapovat v podstatě na úrovni toho URL. Takže tam třeba se tam hra, to se dělá spousta. Zase bylo to escapování nejlepší člověk, jak David Gurdl, definitivní příručka, je poměrně rozsáhlý, je tam to detail, který si běžně jinde nezmenil, takže to doporučuji si projít. Jak k tomu přistupuje LaTeX? LaTeX podporuje něco, čemu se říká context aware escaping, česky jasně něco jako kontexty ve sensitivní escapování, a jde o to, že jak já jsem říkal, že to escapování závisí na kontextu, ono to obsahuje algoritmy, které prochází to HTML a detekují ten kontext, ve kterém se ta proměna vypisuje a escapeují v závislosti na tom kontextu. No a tady jsou nějaký příruzný kontext, který vždycky vyskype podle toho, jak to je. Já tady pěkně poslám dokumentaci. Přičemž je samozřejmě možnost automatický escapování vypnout. Buď se dá dělat tím vykřičníkem, anebo teďka nově je doporučovaný asi ještě někdo, jestli jste doporučovaný, možná bude možná ne, tak to se tak řekne no escape helper, jestli dá to vyzakávat. Přičemž tam ještě taková speciální výjimka, euronu toho escapování HTML, že pokud by v tom mluví byla instance HTML, item player nebo form, tak on to nebude escapovat jako na té HTML-kový úrovni. To znamená, že tady je například třeba var mluví a je napisána ta proměna, pokud by to mluví byla instance HTML, tak on nebude, tak on prostě escapuje, jaká je pro ten JavaScript a určitě na to úrovni. Já jsem nikdy nepoužil ten no escape jako helper, ono to má syntaxe helperu, ale helper to reálně asi není. Tak teď, když bych chtěl použít i opravdový helper na tu samou proměnu, tak to funguje normálně. Tak v jakém pořadí tu musím uvést, když tak, jestli nevíš. Já myslím, že to asi jedno. Je
Jako nějaký speaker. No, no, Escape by asi měl být poslední v tému. To potom mě vrací instanci toho HTML, no Escape, ne? No. To je ekvivalentní ty zápisy. Je to ekvivalentní. Ale když se tam v tom parsuje nějaká možnost, když se přímo zakáže ten vykřičník a bude fungovat jenom tvojí Escape. Třeba se přesně stane výchozí, takže možná to nové Escape bude preferovaný, těžko říci. Co je důležitý si ale uvědomit, že ta automatická detekce kontextu má své omezení na limity toho, co dokáže detekovat. Protože není prostě něco, na co se dá 100% spolehnout, co garantuje vždycky, že to je pořád. Třeba příklad je, tady když mám ten hrev atribut, tak já jsem říkal, že tam je x kontextu zanažený v sobě, tak on úspěšně dokáže detekovat, že to je úplně přátelé kontextu a OS je to přes HTML special chars, aby se nám ten atribut nerozlomil, ale už nedokáže detekovat, že tady to bar je použitý v kontextu HTML ta URL prostě toho parametru. No a je tam ještě potřeba ručně přidat ten helper URL endgo, nebo to v prezentu musí přejít předtím ošetřit, že už to je ošetřený. Ale prostě vlastně je věc, co třeba to nedokáže detekovat. Další věc, která je dobrý si uvědomit, že není dobrý vypínat to vyskypání v případě, že to je lepší to řešení. A vždycky, když člověk ho napadá, že potřebuje vypnout to vyskypání, tak by se vždycky měl zamyslet, jestli neexistuje lepší řešení. Typický místo, kde se vypíná escapování a je třeba špatně, jsou flash message. Jo, protože občas je potřeba vždycky flash message přidat odkaz. Jo, typicky se uživatel převede nějaký článek nebo nějaký komentář, nebo tam chcete přidat odkaz na něco, co přidal, nebo něco takový, se to nějak kronika a je ten zážitek z toho lepší. Tak typický řešení, který je vidět, často třeba na foru nebo tak, že to někdo radí, je prostě vypne si to escapování, vypisu tý flash message a normálně se tam razí HTML. Takže to je strašně náchylný na to, že se vám to někde rozbije. No, protože v ten okamžik, kdy vy to vypínáte, tak vy byste si správně měli projít úplně všechny výskyty toho volání flash message. Zkontrolujte si náhodou někde úplně druhé části aplikace, kterou psal, kterou jste vydepsali, kterou třeba psal někdo úplně jiný. Jestli tam náhodou jste nemůžete dostat HTML a ošetřovat to. No, takže prostě správná varianta je, to je skipání vůbec nevypínat, v případě, že tam potřebuje v těch pár specifických případech přidat HTML, tak mám ten HTML objekt, který se normálně serializuje do sessiony a deserializuje se při výpisu. Když už to automatické vyskypování vypínáme, tak bychom si měli být fakt hodně jistí, že to, co vypisujeme, takže to je v pohodě HTML. Třeba co jsem xkrát viděl na různých projektech, je, že špatně nastavený texty. Existuje taková nějaká představa, že David Gurdle je geniální programátor a když vydal texty, tak všude tvrdil, to je super bezpečný. Jo? A všichni tomu věří, všichni teďka nasazují na to své komentáře, řekli, no, potřeba by nějak sformatovat komentáře, protože by to bylo bezpečný, tak tam dám texty. Jo? Jenomže problém je, kterou to si uživatel neuvědomí, že texty ve výchozím nastavení je prostě není bezpečný. Ve výchozím nastavení je to brutálně benevolentní a umožňuje to normálně vkládat HTML, skript tagy a v podstatě tam můžete dělat úplně co chcete. Takže to vůbec nic jako nefiltruje. No, takže ve výchozím nastavení texty je prostě umožňujete uživateli vkládat úplně nedovolený HTML. No, takže je tam nějaká zastavka texty, trošku udělat si jich, tak aspoň mohlo se zavolat, což je prostě nějaká zkratka, která tam je, která automaticky zakáže taky ty nejnebezpečnější konstrukce. Ale ideálně stejně dobrý si to ještě projít a zkontrolovat, že co přesně tam chcete povolit, a co tam naopak nechcete povolit. Jo, třeba tak zase přístup, když nějaký ten výsek, tak to skutečně prohnám přes nějaký HTML purifier, zkontrolovat, že to je validní HTML, že se tam prostě nemůže dostat nějaký bordel a tak. Další věc, co občas jsem na fóru jako objeví někdo, že je nebezpečný, byl jsem bezpečnostně zranitelný z latě. Ve skutečnosti jde většinou o to, že ten člověk nepochopí, že latte neprovádí sanitizaci. A sanitizace a escapování jsou dvě různé věci. Z pohledu nějaký leskání analýzy je v podstatě o to, že latte tomu, co to context aware escaping garantuje, že to URL bude jeden token a ten typ okolních tokenů nebude nějak změněn. Protože v podstatě o to, že on nemůže ukončit ten element, ten atribut. Protože prostě nemůže ukončit ten hrv atribut, založit si tam nějaký nový atribut nebo nějaký úplně nový HTML značky. Jo? Tak to latte garantuje, že se nestane. Ale co už v žádném případě nijak neprovádí a zcela umyslně to neprovádí, protože to nejde obecně provádět, je sanitizace dat. To znamená, že to URL skutečně může být v podstatě libovolný řetězec. Například JavaScript alert nebo JavaScript cokoliv. Takže to může být libovolný JavaScript, který dá přes tohle zdorucat. A to je v pořád, tak to má fungovat. Sanitizace dat je něco, co musí provádět programátor. To znamená třeba obzvlášť u těch URL, to je taková jako nejčastější, že tuhle zranitelnost můžete vidět. Si dávajte pozor, že fakt v těch formulářích máte nějaký to pravidlo, že to má být jenom URL. Protože jakmile si vám
dostane na místo, který vypisujete do hrev atributu, něco, co nemáte garantovaný, že je urlo, tak najednou máte pro sidescripting zranitelnost. No, takže na to se dávat pozor. Nebo obecně, vlastně všechno, co se vypisuje do atributů, tak je strašně nebezpečný. No, ať už to cokoliv máte, to je takový nejčastější. Naším sobě je strašně snadný vyrobit bezpečnostní zranitelnost skrz sidescripting, nebo když to můžete vlastní helpery a makra. Protože ten jakoby mindset, nebo ten pohled, kterým se díváte na to, je trošku jiný, než na který jste zvyklí. A proto je to jakoby hodně ty možnosti, je tam nějaký divu udělat. Takže odzvlášť, když pomožete vlastní makra nebo vlastní helpy, zkuste strávte prostě častý, už tam zkusíte hrvat nějaký špatný vstupy. A to zkusíte, že to fakt escape za všech okolností správně, protože je strašně snadný film udělat. Jo, už to je nějaký, že když ten helper, protože tady je potřeba něco, je potřeba escapovat, něco není potřeba escapovat, ale všem věci, že to je ten dislim, tak už vím, že si to prostě vkládám jako do toho atributu, protože to potřebuji escapovat, že bych tam měl nějaký ampersanty, takže si potřeba tam escapovat, takové věci. A zase, když pořádají ty makra, tak je tam nějaká takovýto procento escape, nebo něco se dá použít. Jo, ale důležitý je tyhle věci si ošetřit, protože je to strašně náchylný na to. To se nedávno objevilo, ale je to úplně geniální věc. Pokud si myslíte, že jste fakt dobří a fakt hodně dobře, protože mít cross-site scriptingu, tak to jsou tenhle test, ale Want to Win, ráno se objevil na Twitteru, jako v ráno k tomu publikoval řešení, jsou to zatraceně těžké příklady na cross-site scripting. A člověk, který to zvládne, si myslím, že fakt tomu hodně slušně rozumí. No, takže kdybyste se nudili, tak to je test. SQL Injection. Jo, pro ty vás běžný, většina z vás běžných nemá šanci, pokud nejste geniální, nemáte expertní dost, tak většinou nemáte šanci tím testem projít, jo. Tak si to aspoň zkuste a podívejte se na to řešení jako povrát. Je tam právě kluba, proto, že normální program to prostě nedá. Tak já jsem na tom strávil x hodiny a jsem někde na začátku. Je to fakt těžký test. A další zranitelnost, za kterou si pojádám, je SQL Injection, zase známá. Je to, že pomůže nějakým způsobem olvění ruského otevřené zhradacím způsobem. Obrany jsou v zásadě dvě standardní, to jsou prepared safety, druhá je zase správné escapování. Prepared safety, já jsem tím nepoužil, pokud je to MySQL, PDO, teoreticky to může zrekvit provádění, to jsou prakticky téměř ne, protože by to muselo by se ten jeden dotaz pokládat fakt hodněkrát, aby se nějaký to musí provádět, ale on stejně nebude moc velký, jsem kvůli, že to zaskyšuje na nějakých jiných úrovní. Co je třeba problém v prepared safety? Že to neumí escapovat úplně všechno. Jo? Třeba prepared statement nejde použít na escapování názvu sloupců, nejde to použít na escapování, pokud tam jsou neskalární hodnoty, to je třeba ta inkonstrukce. Funguje to na něco, ale nejde tím ošetřit všechno, což je podle mě problém, pokud běžná bezpečnostní řešení, nejde umožně řešit všechno. Takže většinou se spíš lidi uchylili tomu, že používají nějaký ruční escapování, který zase závisí na tom kontextu, což to v tom případě jako ten typ databáze, ten driver, který používáte. Všimněte si, že tam jsou takové věci jako MySQL Real Escape String. Jak se tam tohle mohlo někdy dostat, to mi není jasný. Ale zásadně je to, že ten MySQL Escape String nebere v potaz správný kódování, takže za určitých poměrně specifických situací, takže to jako není, že by to byla, že by tím mohl stát nevytvořit bezpečnostní díru, ale za jistých teoretických specifických situací při určitých kombinaci kódování se vlastně vytvořit SQL Injection, i když je to ošetření tím přes MySQL Escape String. A zároveň to samý platí pro ten MySQL Escape String, že jste ošetřili dobře, ale za předpoklad, že správně nastavíte kódování. To znamená, pokud zase nenastavíte správně kódování, tak ten Real Escape String vás nachrání, protože dokud neví, jak je to kódování, tak on prostě neví, jak to udělá dobře. Pozor na to, že je potřeba si je pát stejně tak názvy sloupců, tabulek a že třeba jsou nějaké konstrukce v databázích, které se ještě potřeba si pát nějaký speciální způsob, jako třeba like, mají nějaký zástupný znaky, které mají speciální význam, mají zase potřeba si pát nějaký jako jinak trošku ručný. Teď se podíváme, trošku se dobužíme od NTS, podíváme se na kdyby je bezpečný, ale je kdyby. Jak se dá, kdyby umí velmi dobře escapovat, že jo, bránit si proti tomu SQL Injection, nicméně, přestože to umí, tak je poměrně velmi snadný i s použitím DB vytvořit SQL Injection zranitelnost. To je právě příklad, je takový nejnajednější, že prostě se vysílá tam nějaké modifikátory a dáte to tam prostě doma, že spojíte ty řetězce, jo. A pokud v DB kdykoliv vidíte tam někde tu tečku, jakože někdo spojuje řetězce, to už v podstatě znamená, že tam na 80% bude SQL Injection zranitelnost, jo. To se nemá udělat vůbec. Není žádný situace, kdy by se tohle mělo použít.
co je horší výrazně, když tam máte ty čárky, tak už to jako vypadá na oko trošku, že to je jako bezpečnější, protože tečky vás tak jako nechytnou, neupozorní na to. Bohužel ten první a druhý příklad je úplně stejně nebezpečný, výběr je to úplně stejný eskilotos, co vám umožňuje to tam vložit úplně na dovolení eskilotos v podstatě. Jo, to je bohužel problém hudby, že to jako nějak nevykuje, protože to principálně jako to architektonický návrhy to nejde udělat, to je káčem prostě detikovat, že tam chybí ten modifikátor. Takže prostě pozor na to, že tam ten modifikátor musí být. Konkrétně na eskipování název subce se používá prostě to N. Jo. Což už je jako lepší varianta, nicméně pořád toho se ještě není úplně samo o sobě ideální, tam několik problémů. Jeden z těch problémů je, že přes ten procento N tam jdou vložit i jako jiných věcí než jenom jeden sloupek. Když tam dáte, když se do toho kolumna dostal pole, tak se to vyexpanduje, bude tam načeto víc těch sloupců. Případně tam jde vložit hvězdička a takové věci. To je ještě asi horší varianta, že tam, že jako takhle samotně to nekontroluje, samozřejmě ten sloupec vůbec existuje, jo? Takže vám to možně rozvíjte skvěl, zase takže spadne. Jo? Takže v takovýchto situacích už je nějaký proměrný kolum, takže tam vždycky měl by nějaký whitelist nebo něco, aby se zabránil, takže tam se nedostane nějaký bordel. Tak jak jsem říkal, to vyskypování like dávat pozor. Já to možná trošku dám další. Pozor na eskipování like, že hodně lidí tam používá ten modifikátor procento S, což to jako není průser úplně, tím jako závažná bezpečnostní díra nevznikne, ale není to ideální, protože se tam neeskipujou ty speciální znaky v tom likeu, jako je třeba to procentítko. Takže ta první varianta jako není úplně průšvihlá, ale lepší varianta je použít ten speciální verifikátor. Ta vlnovka, like vlnovka, a podle toho, kde jsou ty vlnovky, tak podle toho tam jako jde plnit ty procentítka. Jednak nemusíte si tam ty procentítka dávat výručně, takže to v podstatě méně cení. A jednak vám to vevnitř toho už ty procentítka správně věc, že to vyescapuje. Co třeba taky není úplně očividný, tak když si povídáte nějaký ukázkový příklady z DIBY, tak jako typicky vypadá, že stelek něco pro něco VRID, tak tam modifiká to procento I a zase nějaký děč. A tohle se to vypadá na první pohled, že to je úplně v pohodě. Jo, ale problém je, že ten modifikátor procento i funguje tak, že když tam dá pole, tak on to vyexpanduje, protože tam máš tam dát ty čísla oddělený čárkou, čímž ten eskilotos nebude fungovat. Jo? Takže zase je potřeba vědět, že ten modifikátor procento i se tak chová a zkontrolovat někdy nad tím nějakou vyšší logikou, že prostě to idečko bude vždycky nutně skalovat. I když to zkontrolujete, tak pořád je tam ještě jeden problém, a to jsou duplicity při přetypování, protože ono to přetypování přes to PHPčkový int val a PHPčko, že ho castuje string do intuitu takovým způsobem, že ono zjednodušeně prostě bere ty čísla, co jsou na začátku, a i už to není číslo, tak ho nezakončuje. To znamená, že pokud máte nějakou URL a je tam nějaký otazníček ID je a 123 ABC, tak to naše článek 123, jo? Protože to ABC vůbec nezajímá. Takže najednou jsou prostě dvě URL, že je to jako to ID je 123 a ID je 123 ABC a obě načtou stejný článek a najednou máte v podstatě duplicitu. Takže byste ideálně měli zkontrolovat, že to ID skutečně jako je prostě číselná záležitost. Protože já nepoužívám netty database, tak to jsem nechal napsat hraka. Jak se dá SQL injection netty database. V zásadě to bude jako hodně podobný u všech těch databázových prostě. To se prostě není možný v podstatě kdykoliv takhle máte nějaký tečky napřímo, tak je to prostě problém. Protože zase se tam vytváří SQL injection. Když se tady konkrétně jak se escapeuje, jak se třeba escapeuje ten sloupec v netty database, vidíte, že to je třeba mnohem ukecanější ten zápis než v tom. Než kdyby to asi stejně ukecený, jak je to v doktríně. Prostě, že si prostě zavoláte už nějakou funkci, přičemž tady ještě musíte vytáhnout nějaký ten driver prostě, protože zase závisí to na tom driveru, protože různý drivery pro různý databáze se vám escapeou jinak. No, a potom zase, když se předává nějaký parametry, tak je potřeba stejně jako kdyby všude používat přesně ty zástupní symboly, všude jsou ty otazníčky. To není tak specifický, ale už jako vám to nevytvoří prostě nějakou zásadní SQL injection. Poté mám ještě něco k SQL, ne database stable. A zase prostě to pak vyplatí prostě důsledně používat placeholdery. Jinak prostě se to může různě rozvít. Já to nechápu, co je tady všechno za problém, třeba až to pro mě funguje, ale to za hrách, tak já mu věřím, že to fakt nebude fungovat. Jo, nicméně zase platí, prostě jakmile to skládá těma tečkama, jestli se spojují řadice, tak je vždycky cesta do pekel, jo. Právě to má být těma otazníček.
Všimněte si, že třeba, když tady to selection where created, no, tak zase to funguje, takže když jste do created dal 0, tak ono tam hodí, tak to zkontroluje na to 0, když tam dá nějaký konkrétní, že když tam tam dá, když tam dá pole, tak se tam dá in, jo. A zase otázka, jestli třeba vy chcete, aby umožnit, aby se tam mohlo být in, jo. Zase do beats controller, jestli tam třeba, jestli že tam třeba chcete jenom ten skalár, chce ohažit, že tam je jenom skalár, že se tam dostane nikdy řetězec. A takové věci, tam pak. Můj oblíbený útok je cross-site request forgery, protože to je hodně škaredý útok. Je to jediný, nebo z těch útoků, co tady mám, tak je to v podstatě jediný, proti kterému NETE nemá ve výchozím zapnutou obranu. Jo, což je na tom útoku zvláštní. Zatímco proti cross-site skipping, tak vlastně ve výchozím to všechno escapujete, escapujete a pokud nic neuděláte, nějak to explicitně nevíte, to třeba tím výřečným, ale tam tak, tak by to v zásadě mělo escapovat dobře. Problém tohohle útoku je, že neexistuje žádné řešení, které by bylo ideální. Není žádná obrana proti cross-site request forgery, která by byla dokonalá. Jakákoliv obrana, kterou proti tomu útoku uděláte, tak vždycky má nějakou temnou stranu, vždycky to má nějakou nevýhodu. Platíte nějakou cenu za to, že se tomu bráníte. A je to díky tomu, že tenhle je útok na nedostatek návrhu HTT protokolu. Jo? Takže prostě není žádná prostě špičková obrana. Tak a o co v zásadě jde? Je o to, že vy dokážete přimět pomocí tohoto útoku, aby uživatel poslal nějaký vámi zvolený HTTP požadavek se svými cookies. A se svými cookies, to znamená se svým session ID, to znamená se svou identitou. Tady je takový naivní příklad, kde je nějaká prostě banka, kde je nějaký prostě URL, kde se dá odkud chcete převést, kolik a pro koho. Takže máte takový nějaký email do SRC, kde se hodí tohle to URL. Potom stačí, aby Eve napsala Alice, tady jsem, to je luxusní obrázek, podívej se na to, jo, jasně, to všichni znáte, klikáte na ty obrázky z Facebooku, jako diví, že jsou strašně vtipný. To je další, tam přišli, to okamžitě otevřete, buch, ale jen to přišli o milion korun, jo. Snadný to je. No tak, to potom samozřejmě si člověk naštve. Já to chápu, já přišli o milion korun, kvůli to byste podělal na vtipný obrázek, protože by to vůbec nepřišlo. No, nicméně, tohle je ještě jakoby ta taková nejvnější varianta toho útoku, jo. Tady aspoň ta Alice na začátku jako zjistí, že tam třeba ten obrázek není motivovaná. Jenomže když se ten útok dělá reálně a dělá ho debil, tak takhle to nebude dělat. Reálně to bude tak, tady je super vtipný obrázek, podívej se na něj. Ta Alice tam přijde a ten obrázek tam fakt bude. Ona bude šťastná, zasmála se a bude všechno OK, protože tam našla ten obrázek, přišel je skutečně vtipný, takže jakoby ty její očekávání byly kompletně naplněny. A to, že někde na pozadí se pošle request, to už ona nevidí. A v tom je ten útok strašně hnusný, že vy jste schopni prostě proposlat nějaký požadavek a bez toho, aniž by ten uživatel vůbec o tom věděl. Komplet prostě posil škredí. Čím je to ještě hnusný, že se ten útok dá velmi dobře kombinovat samozřejmě s cross-site scriptingem. To, protože teď jsem ještě předpokládal, že vy tý Alice musíte něco napsat. Nějaké třeba zprávu na Facebook, poslat e-mail nebo něco. Takže jakmile na webu máte cross-site scripting, ještě pokud se to je na nějaký ten persistent cross-site scripting, to znamená, že třeba máte na tom máte forum, tam jsou ty posty, co tam lidi píšou a používáte tam texty, které je špatně zabezpečení, takže všechno z vašeho pohledu je OK, ale jde tam prostě vložit normálně libovolný HTML, takže Eve, co tam udělal, vložíte nějaký ten skript a všichni, co přijdou na to forum, tak si to čtou tu formu a vůbec nic netuší, že každý by tam přijde, tak přijde o milion korun. Jo, to prostě ty peníze se ztrácí jako nic a nikdo nic neví. A pak najednou ta Eve to zedituje, to zmizí, žádnou historii na tom foru není a prostě vydělala 10 milionů korun jako nic. Tímhle svým způsobem jsou napadnutelný, jak guest, jako jde přinutí toho uživatele, aby poslala jak get, tak post požadavky. Ty get požadavky jsou napadnutelný o něco líp, protože například stačí takhle to SRC obrázku, jo. Protože jako přinutí toho uživatele poslat post požadavek už většinou vyžaduje JavaScript. Jo, že poslal na nějakou svoji stránku, nebo aby tam prostě museli se tam vložit JavaScript, že tam prostě vytvoří nějaký formulář a do skriptu do nějakého iframe ho odešlete na pozadí, ale na to už potřebujete JavaScript většinou. Zatím se tam get požadavek vložení stačí jenom URL a na hodně for jde prostě vkládat obrázky a obrázek se vkládá tak, že dáte ten image tak a vložíte tam to URL a že jako vkládat tenhle ten typ cross-site request forgery útoky, jde na strašně moc for a to ty miliony, ale nepotřebujete tam ani tu cross-site scripting zranitelnost, jo? Prostě dovolit lidem vkládat na foru obrázky, to není tak strašná díra, že? Prostě to je na hodně foru, to standardní v tom BB, tazích, tam možnost je, ale jenom prostě takhle bylo to krásně zneužít na tenhle útok.
Tolka, jak se proti tomu útoku dá bránit? Špatně. Špatně. To, co se dá dělat, je kontrolovat FRR hlavičku. To znamená, že prostě, když on vám tam přijde ten požadavek na tu banku, tak ta banka se koukne na FRR ty hlavičky. A protože vidí, že ten požadavek jako neodešel z její stránky, ale odešel ze stránky toho útočníka, tak ho zamítne. Jo? Problém je, že ten referent nejsou různě povolený a prostě zase to omezuje toho život, ale to jsem říkal, jo. Jde to tímhle tím způsobem nějakým způsobem brání se proti tomu útoku, ale prostě omezuje to tím uživatele. Protože prostě pokud nebudou mít povolený referent, že hodně už tomu nemá povolený referent. Oni o tom ani nevidí, protože oni neví, co to je referent. Oni se nainstalovali nějaký antivir, který má nějakou jako obrana vašeho soukromí, což znamená, že tam někde na pozadí zakáže projiši posílat referent. A pokud uživateli nebude ten web fungovat kvůli tomu, že má vyplý referér, tak mu to prostě nebude fungovat. Nikdy to nedokáže spravit. To je strašně pěkný, že uživateli napíšete. Zapněte si referér. To nikdo, že normální uživatel neudělá. Takže prostě pokud použijete pomoct tu obranu tím referérem, tak prostě každý, kdo má vyplý, tak ten web nebude moc používat. Co se proto používá víc, tak je, že se ke všem požadavkům, ke všem URL adresám prostě přidá nějaký náhodný token. Token, který je vázaný na session toho uživatele, token, který má ideálně nějakou časovou expiraci. Problém tohohle přístupu samozřejmě je, že jakoby tím bouráte nějakou tu základní myšlenku webu. Že dám někam odkaz, kliknu na něj a dostanu se někam. A vy jenom děláte odkazy, kde všechny odkazy na vašem webu fungují jenom hodinu. A za hodinu ty odkazy nefungují, ty URL. Prostě máte web, který kompletně běží na nepersistentní URL. Nejde se žádný persistentní URL dostat na ten web. No, což je prostě půjší. Proto v praxi se používá jakoby jednodušší varianta, a to je, že ten token dává milon jenom těm důležitým URL, který potřebují chránit. Protože prostě chrání všechno, bylo prostě zabiják pro použitelnost toho. Takže chrání všechny operace tím tokenem, který nějakým způsobem mění data v databázi, většinou. To znamená nějaké přidání příspěvků, mazání, čo, všechny taky nějaké jakoby vrání operace. Protože to, že někoho donutím, aby si přečetl svůj profil, to zásadně nevadí. Ale to, že dovolím někomu, aby mi poslal milion korun, to už je problém. To je tady dále. Teď jak si k tomuhle úteku stavíte? Nete má poměrně hodně dobrou ochranu proti cross-site forgery na formuláři. V podstatě celá ta ochrana spočívá, že dáte form a protection a funguje to úplně samo od sebe, magický tak já vám to občas může řvát, že máte špatně nastavený start session, že to startuje prostě, ale to je jiná věc. Ale v zásadě tohle funguje velmi slušně, ta obrana pro formuláře, což jsou většinou ty post-operace. Proto jedna z rad říká, pro ty operace, které potřebujeme chránit, nikdy nepoužívat get požadavky, jo? To znamená, nikdy nebude nějaký odkaz delete PHP, otazníček, ID a něco. Jo? Prostě všechny tyhle ty operace, které prostě probíhají, provádí nějaký mazání, tak vždycky měly probíhat přes post požadavek, protože post požadavek jde přes formulář a formulář se chrání přes to format protection. Přičem už dneska pomocí stylu CSS, který už dá nastylovat v podstatě všechno jakkoliv, takže vynastylovat formulář, že dá úplně stejně jako odkaz, nejde to poznat, protože to už jako dneska jde udělat. Nicméně pořád je to taková prostě taky jako škaredý řešení, že prostě předtím jste tam měli jaká to href, delete a předali jste ten ajíčko a fungovalo to. A teď najednou kvůli tomu tam musí mít prostě blog HTML, tam musí mít prostě formulář s nějakým hidden inputem, s nějakým buttonem, ještě nastylovaný, aby to vypadalo jako odkaz. Jo, prostě se to zbytečně komplikuje. Poté by bylo dobrý mít nějakou obranu proti cross-site request forgery i pro ty get požadavky, což jsou většinou si tyhle operace provádí pomocí signálu v netech. Je to založený issue 469, který přidává podporu pro alternativní bezpečnostní signály. To už je dva roky starý, to nejkomentovanější issue na netech, pojďte ho taky komentovat, aby jsme přesvědčili Davida, že do verze 2.1, že tam fakt bude, jo. Ta původní implementace dokonce ještě víc stará a ta ještě předpůvodní implementace je ještě starší. Takže jakoby ta implementace toho řešení už je tady moc let. To, co existuje v současnosti, tak hrách vzal to, co jsme měli jako obranu proti tomuhle útoku na signály, trošku to upravil, vytvořil z toho trajku a dal to do Nextra, takže se nějaký secure link trace z Nextra, zase k tomu dostanu na dalším slajdu. Co je problém toho, že se přidává ke všem těm
odkazům, který něco mažou, který prostě vedou na nějaký ten signál, který provede nějaké to smazání nebo něco takového. Tak problémy jsou v zásadě dva, ono jich asi bude více, ale takový dva podstatný. Jednak pořád hrozí, jakoby, aby ten token, ta celá pointa toho tokenu, že ten útočník ho nemá. To znamená, že je potřeba zabránit, aby ten token unikl. A v případě, že na tom, že klikne uživatel nějakou tu akci, že lidi nebo něco, už se mu dostane ten token do URL adresního řádku, protože klikl na odkaz s tím tokenem v URL, v tom v URL adrese, že jo. Takže se do adresního řádku se mu dostane ten token. A po této operaci by vždycky měl následovat přesměrování. A cílem toho přesměrování je jenom to, aby se ten token zase dostal pryč z toho, z adresního řádku. Problém je, pokud z nějakého důvodu to přesměrování stalože. A to přesměrování může stát z mnoha důvodů. Například uprostřed běhu toho skriptu, kdy už se ta stránka nějak renderuje, tak prostě umře PHP, spadne server nebo něco. Prostě z nějakého důvodu nedoběhne to k tomu kódu, nebo tam vyletí nějaká nedefinovaná výjimka, kterou nikdo nezpracuje nebo něco. Prostě něco se posere a nedojde k tomu redirectu. A najednou se uživatel dostává na stranu, kdy má z poloviny vrenderovanou stránku a má ten token v URL. A když on klikne na jakýkoliv externí odkaz z toho webu, tak přes referer mu líkuje ten token. To znamená, že je to nějaký fórum, na fóru jsou odkazy. Jo? Třeba já nevím, jste Taros, vymysleli jste leadmapper a chcete na tom vydělat, tak co uděláte, že dáte tam, máte spoustu odkazů, lidi vám věří, klikne na to jak diví, ale když na to kliknou v ten okamžik, kdy mají ten token v URL, tak, mu, tak vám uteče ten token a on jakmile má ten token, tak už prostě ta ochrana tím tokenem padá, protože už je schopný zase ty požadavky jakoby vás nutí dělat, protože tu část, kterou neznal, už teďka zná. Tak já, jak se používá ta ochrana Secure Link Traits? Máte nějaký, zložíte si nějaký base presenter, tam dáte nějaký use, extras application, UI, Secure Link Presenter Trait, prostě includnete si tu trait do toho presenteru, a potom ve všech těch svých presenterech, který mějí do toho base presenteru, tak buď máte nějaký ten signál, nějaký ten handle, který zpracovává nějakou tu operaci, kterou chcete zabezpečit, tak na to dáte anotaci secured. Jo, a ten a ta trait už se sama stará o to, že všechny odkazy, které se generují na tenhle ten handle, je k ním přidaný bezpečnostní token, a všechny požadavky, které se zpracovávají, tak těsně předtím, když si zavolá ten handle vlastní, tak se ověří, že tam ten token je, a že ten token je v pořádku. Přičemž ten token je vázaný jednak na identitu toho uživatele, to znamená na jeho session, jednak je vázaný přímo na tu konkrétní akci. To znamená, že kdyby tam byl nějaký handle delete a handle delete 2, tak prostě ten handle delete 2 dostane jiný token. Jo? Bude to a potom je to vázaný přímo na ty konkrétní parametry. To znamená delete článku s číslem 1 a článku s číslem 2. Budou to dva různý tokeny. Což má tu výhodu, že kdyby náhodou to šlo k té nemilé věci, že ten token líkne, třeba přes ten referer, nebo nějak jinak blbě, tak útočník na jakoby jenom velmi, token jenom na velmi specifický použití. To znamená, že může uživatele pomocí toho líknutýho tokenem donutit třeba smazat jenom jeden konkrétní článek, nemá to prostě ten brutální rozsah, že by to byl jeden rootový token, který když znát, může dělat všechno. No, to znamená, že tokeny jsou velmi striktně vázaný na to, co se provádí. Session hijacking, času, jak moc mluvím? Přes půl hodiny. Asi víte, že celý přihlášení v podstatě stojí na nějakým session ID. A session hijacking je útok, který vy prostě to session ID ukradnete. A ukrást se ho dá spousty způsobama. Jo? Například já, kdybych chtěl Vítkovi ukrát jeho session ID k internetovým bankovnictví, tak za ním přijdu s pistolí, dám můj ke krku, řeknu, otevři mi tady developer tools a nadiktuj mi session ID. Jo, tak to je třeba způsob, jak se dá ukrást. Nicméně většinou se to nedělá takovýmhle způsobem, to by dělá nedělá. A jenom proti Vítkovi. Ale jsou jiný způsoby, jak si ho nechat ukrást. Jedna z takových nejhorších variant, jak si nechat nejblbější, to už jsem dneska na štěstí už nikdy neviděl. Tak PHP umí z historických důvodů, kdy byl ještě problém s cookies, což možná Evropská unie se snaží, aby ten problém byl znova. Tak tady, proč ne, protože to špatný, tak historicky se předávali session ID v URL a problém URL je samozřejmě zase ten, že kdokoliv na tom webu, že je přihlášený, tak furt má teďka ten session ID v URL a
klikne na jakýkoliv externí odkaz a přes referent ho uniká na session ID. A jakmile máte jeho session ID, tak jste schopni provádět úplně jakoukoliv operaci, jako on kdyby byl přihlášený, jo. Takže prostě předávat session ID v Corona je úplně jako, to je v podstatě si můžete, jako kdyby byl nějaký kurz na to, jaká je šance, že vám to někdo hackne, když to budete předávat v URL, na to byste mohli zase miliony a furt byste jakrát vyhrávali. Furt by vám to někdo bude hackovat, to je prostě, už to je jistota prostě. Co je další věc, která nechápu proč, PHPčko to pořád nemá jako výchozí nastavení. Tak existuje, to cookie lze poslat s nějakým flagem HTTP only, což je rada pro prohlížeč, nebo žádost prohlížeče, aby nedovolil cookie číst JavaScript. Jo, to znamená, není to něco, co tomu zabrání agresivně. Je to něco, co prosí prohlížeč, aby on to udělal. To znamená, pokud uživatel nemá nějaký úplně historický, archaický prohlížeč a má, dejme tomu nějaký, já nevím, aspoň IE nějaký nebo něco, lepší verze třeba, tak když už máte na tom webu cross-site scripting zranitelnost a dovolíte tam uživateli vkládat JavaScript, tak aspoň on s tím JavaScriptem nemůže přečíst to session ID. Jo, protože ta cookies, která tam je v tom prohlížeči, tak je nastavená jako HTTP only a ten prohlížeč nedovolí tomu JavaScriptu cookie číst. Bohužel, jedna věc je, že prohlížeči to jako implementovali a pak ještě pár let trvali, než to skutečně implementovali. Protože doslovnou dobu, třeba myslím, že tam Internet Explorer zrovna, to bylo tak, že podporujeme HTTP only cookie, takže to nedovolíme číst. Nicméně existuje dalších 8 cest, jak tu bezpečnost, kterou jsme tam měli obejít. Jo, takže to jako není nějaká jako jistota. Když to má někdo starší IE, tak to sice podporuje HTTP only cookie, ale třeba přes flash nebo přes něco takového, to stejně přečíst jde, jo. Ale každopádně je to dobrá věc, vždycky posílat to session ID v cookie, která má na sobě to HTTP only, snížíte tu šanci, kdyby vám kdyby prostě, že to někdo takhle přečte. Ideálně byste samozřejmě měli šifrovat komunikaci přes HTTPS. Nikdo to nedělá, to je škoda. Ale jako měli byste, no. Co k tomu říct? Jak byste? Certifikáty jsou drahé. Nejsou. 2000 na rok. Fakt, kde? Mí. Máš ty mí. Co? Vyřeš si identitou, budeš si 50 certifikátů. Tak. Ještě mí. A dokonce historii certifikáty zdarma. To by tady někdo mohl mít příští přednášku, jak si založit certifikát na webu snadno a rychle. Ale vně, to je důležitější možná než snadno a rychle. Tak je náš úkol spojený s session, je útok session fixation. Zatím se už session hijacking šlo o to, že já jsem Vítkovi ukradl to session ID. Tak session fixation je opačný způsob. To znamená, já mám nějaký session ID. A chtěl bych, aby mě Vítek s tím session ID přihlásil, tak já za něj dojdu s pistolí a řeknu, nastav si cookie na tady tohleto číslo. A on jakmile se přihlásí, tak to tak ta jeho session identita vázaná na to session ID najednou přihlášená. Takže já bych si refreshnul prohlížeč, ve kterém já mám to session ID, který já jsem mu vnutil, tak už jsem přihlášen jako on. Jo, tak to je celá podstat tohohle do toho. Znamená přesvědčit uživatele, aby použil nějaký mnou známý session ID. Dalším se zase dostávám do toho stavu, že on má session ID, který já znám, je stejný výsledek jako to předchozí útok. Jak se proti tomuhle bránit? Taková nejzákladnější obrana je po přihlášení vždycky volat session regenerate ID, to je třeba to nete dělá automaticky za vás. Jo? A k čemu to je? Jde o to, že já Vítkovi vnutím to session ID, ale on mi jak nemá se přihlásí, tak se mu dá nový session ID. Ale jenom to, který jsem já mu vnutil, už je úplně na hovno. Ono prostě okamžitě po přihlášení to, co měl, tak ho udělá bezcenný a dodá mu nový. Čím pádem jakoby ten můj útok je úplně jako na nic. Potom samozřejmě jako je potřeba nějak se bránit tomu, protože jsou pistolí, to málo kdy dělá, že jo. To dělám akorát já a jenom na Vítka. Ale jsou jiný, jako jednodušší způsob, jak uživatel, jak musí session ID. Když třeba nastavený špatně ten server, tak on jakoby, když může být Vítkovi pošlu odkaz na jeho internetové bankovnictví a dám mu tam do URL to session ID. A pokud by to bankovnictví bylo špatně nastavený, tak protože on nemá to cookie ještě, tak ten server místo toho, aby mu dal nějakou nový session ID, tak on říká, aha, tady už URL mi říká, jaký chce, tak já budu dal přesně to, co chce. Jo, čímž jsem mu prostě zase nutil. Jo, takže zase je potřeba, to jsou věci, jako protože nastavení serveru, za reálné okolnosti nebrat session ID z URL, vůbec jakoby se starat, jak by tam možnost neexistovala. Všechno, co je souvisí se session ID v URL, je prostě peklo, ignorováno všechno. Po
je dobrý, nebo v současnosti to funguje od PHP 5.4, myslím, 5.3. Teďka někdy nově do PHP 5.5.3, myslím, nebo 5.4, nebo něco takového, se dostala něco, čemu se říká strict sessions. A v zásadě jde o to, že to neumožňuje už webry vymyslet si vlastní session ID. Proč teďka to funguje tak, že když přijdete na web a nepočnete kupit session ID, tak se vlastně nějaký session ID vymyslí a řekne, tohle jsem ti vymyslel, a teď ho používej. Jo? Ale stejně tak funguje varianta, že vy si řeknete, já bych chtěl nějaký pěkný session ID s nějakýma číslama, co jsou vždycky lichý, studií lichý, nějaký si vymyslíte prostě pěkný, třeba jako vaše rodní číslo, něco takového, nastavíte se do těch cookie a řekne, a tak, že vy přijdete na ten server a místo toho, abyste řekli, nemám session ID, řekl, já mám tady tohoto pěkný a jsem řekl, no jasně, máš ho, tak já ho budu od teďka respektovat a založíte tam v tom adresáři session soubor a teďka to krásně funguje. Jo? Takže standardní PHP až do té verze 5.5 něco teďka úplně nově, když dokáže není zapít to strict sessions, to vám umožní prostě vymýšlet si vlastní session ID, takže vás takže pokud se vám nelíbí session ID, který dostává ta osoba, tak si vymyslete vlastní a se vám bude respektovat. A ta obrana, která se proti tomu používá, je zase jakoby nedovolit uživateli používat tohle z toho vymýšlení session ID. Jedna z varianty použít úplně nový PHP a zapnout to tam, to je jedna věc, ale to, co se používá, protože mám všichni starý PHP, všichni nevím, kdo mám lepší, ale všichni ostatní skoro mají starý PHP, tak něco to třeba automaticky řeší tak, že když založí to session, tak tam přidá klíč time, kde si uloží aktuální čas, kdy to vytvořilo, a v případě, že tam, že si uživatel mu tam pošle nějakou svoje vlastní session ID, tak on zkontroluje, že tam je ten speech time, a když tam ten klíč time není, tak on ví, že to nezaložil on, jako nete. A když je to nějaká session, kterou nete nezaložilo, tak ji prostě zahazuje. Řekne, že to je nějaký bullshit, že se někdo vymýšlí session ID a to jako na to nete nehraje. Prostě nete dává session ID a nerespektuje žádný, co si někdo myslí. Co je tady dál? Click checking. To je taková blbost. Krásně tím lidi nutí lajkovat a to. Viděli jste to někdy v praxi? Já jsem to vždycky viděl asi jenom na lajkovací a sdílený tlačítka na Facebooku. Vždycky, když někdo postuje porno na Facebooku. No jasně, ty vole, to musím vidět to video. A tak vy furt klikáte na tu tlačičko, a já furt to nehraje. Musíte klikat 30krát a on vám pod to tlačičko play napozicoval úplně všechny elementy, co chtěl. Takže like, sdílet, všechno už si udělal, tak úplně všechny možnosti. Obrana je, jak se dá čas, až pošlí na straně klienta, že jsou nějaký rozšíření, třeba dopad, že jsou nějaký no-script, clear sklep, který by to měl nějakým způsobem řešit. Kdyby vám jako by neměl dovolit klikat na to, co vlastně nevidíte, že byste jako na to neměl padnout ten event. A potom na serveru se dá poslat x frame options. To zase funguje stejně jako to HTTP only cookie. Jo, zase server posílá doporučení prohlížeči a říká, prosím, nezobrazuj ten můj web v iframeu, je to na piču, já to nechci, to je prostě business. A kráte nám tolik tady lidí, jako jo, nezobrazuj ho v iframeu. A pokud neporučíš zase nějaké jako novější a zná prostě to HTTP hlavičku X-Frame Options a někdo se ho snaží renderovat v iframeu a on vidí, že ten řekl, ne, nedělej to já nechci. Říká, no tak, to jak on nechce, tak já respektuju přání se, už nechce být renderovaný v iframeu a zobrazím vám takovou tu vášku. Web nelze zobrazit web, no že nevím, frameu, rámci, zobrazte si ho okem, normálně. Jo, tak to je třeba hlavička, kterou lety posílá od nějaký verze automaticky, měla odpadlo. To je nějaká dvojková. No. Což je ale zároveň věc, kterou člověk občas naopak vypnout potřebuje, třeba když jasně. Facebookový aplikace, který vždycky běží v iframe. A proto by se měl mít na vlastní domeně. Co? Proto by se měl mít na vlastní domeně, protože si to mě na to neřeší. Tomu nerozumím. To já bych si chtěl zavít, že mohl bych vypnout na té doméně pro tu Facebookovou aplikaci. X-Frame Options máš vždycky na jiný doméně než Facebook.com. No. Ale já tím myslím, jako, že když máš třeba domain.cz, tak nemít třeba facebook.damingo.cz, ale mít třeba facebook.damingo.cz, protože subdoména to neřeší. Když si vypneš tu hlavičku, tak prostě aby se ti tam nemohl zobrazit. Aby se tam měli tu aplikaci probudila. Jo. No, ale třeba ten clickjacking se, jako jsem já vždycky snažil třeba hodně využívat na... Ne, tak jako všichni víme, že uploadovací prvek formuláře je hnusný a nedá se rozstylovat. A dá se ale udělat to, že ho zvětším na nějaký taký rozměr, abych vždycky věděl, že jeho tlačítko bude nějak velký a napozicovat si to jeho tlačítko přes nějaký hezký odkaz, který si udělám takový, jaký ho chci mít.
tímhle smyslem se dá udělat docela pěkný uploadovací formulář, který většinou, protože přesně člověk udělá, ale funguje do většiny starých prohlížečů hluboko někde dozadu do IE6. Ale je to bootjacking v podstatě, jo? Čili pak zase třeba jako, když to člověk blokuje nějakýma pluženama, tak to, tak má smůlu, že? No, tak to věci nezneužívat. No, každopádně ne, tak vlastně já vychodím tu hlavičku, a která je tady zase jako, že standardně je to zabezpečení, ale potřebujete nějak povolit, tak můžete, no asi nejde by to nikdy úplně povolat. Pokud máte něco, co chcete, protože by bylo zobrazovaný iframe, tak nevím, jestli třeba Bullboard má nějakou anketu, kterou chce, aby si lidi dávali návod do iframe, tak si povolí zobrazování té ankety v iframe, protože jak to nedávalo smysl. A případně se teda povolím úplně nějaký subdomén nebo tak. Ještě bych řekl, jak mě nete naštou s tady tou hlavičkou. Jsem se snažil jednou použít netní formuláře z poslední stable na nějakým webu, který neběží na nete. Takže jsem prostě vzal nete, chtěl jsem použít ty formuláře, v tuhle tu hlavičku posílám někde jinde, prostě nechtěl jsem to přidělat na nete, že jo, to je nesmysl, celý web. Takže jsem chtěl jenom prostě ty formuláře, takže co nete udělá? Nete si vytvoří environment, ten si vytvoří, že jo, ten DICčko a ten začne, když se vytvoří, posílat tuhle tu hlavičku. Hlavička, dávno už je něco na výstupu, že jo? A nejde to vypnout. Tak posílání ta hlavičku. Co? Debitnou posílání té hlavičky. No jasně, akorát, že bych musel mít nějaký config neon a takovýhle věci, které jsem samozřejmě neměl. Stačí headroom. Verze 5, 3 nebo 4. Kdyby ho tedy verze headroom. 5, 3, 4. Samozřejmě všichni už používali. Nebo 5, ne? No, to byl zrovna server, kde to je to moc to nebylo. Podíváme se na nějakou další kolo, jak se proti němu brání. Nějaký null byte, control character, signal, ale to jde o svůj manic takovýho. Jde v podstatě o to, že uživatel v tom HTML požadavku, to jsem už většinou nedělal, to jsem už byl nějakou hacker udělal spíš. Že vám prostě sestaví HTML požadavek, který obsahuje nějakou neočekávanou byteovou sekvenci v podstatě. A neočekávaná bytová sekvence je typicky, že tam jsou nějaké kontrolní znaky, nebo častěji, že to je prostě nevalidní UTF-8. No, UTF-8 má bohužel tu nemilou vlastnost, že existuje nějaká nevalidní varianta. Třeba Windows 1250 nemá žádnou nevalidní bytovou variantu, ale prostě jsou bytové sekvence, které nejsou validní UTF-8. Problém je, že pokud vy spoléháte na to, že to bude validní UTF-8, tak prostě to na různých místech může různě rozbít. A obrana pokytu je prostě zkontrolovat všechny ty vstupy, že tam jako není ten bordel, jo. Takže jde to implementuje na úrovni HTTP Request Factory, kde se trošku liší chování ve 2.0 a ve 2.1 dev. Obě dvě dělají to, že pokud ten v tom klíči jsou nevalidní byty, tak to úplně zahodějí. Ale všichni se to v tom myslí, když jsou nevalidní byty v té hodnotě přímo, tak ve 2.0 ty nevalidní byty vyháře a nechá tam ty validní a ve 2.1 def už dělá to, že pokud tam je nějaký nevalidní byte, tak zahodí celou tu hodnotu a dá tam právě řetězec. Pozor na to, že get a pop jsou pořád ty původní hodnoty, jo. Nejsou nějak jakoby ošetřený, že tam tohle může být bordel, takže nikdy nepoužívat get a pop nikdy. Například proto, že tím jakoby ignorujete tu obranu na té, že ty requesty, které jsou jakoby nete requesty, už jsou nějaký způsobem profiltrovaný a ošetření, tam nebude bordel. To je samozřejmě trošku problém, pokud z nějakého důvodu potřebujete pracovat s binárníma datama. No. Protože komunikujete s nějakým, máte nějaký API, který je nahovno a prostě místo toho, aby si tam použili V64 jako všichni rozumní lidi, tak prostě děláte fakt ty binární data. To je samozřejmě problém, protože jdete vám ty binární data zahodí, že? Takže jde na tom request, který vypnou tu ochranu. Že prostě ty binární, že prostě to nekontroluje na validní UTF-8 a na ty bez těch kontrolních charakterů a prostě co vám tam dojde, to tam nechá. Samozřejmě problém je, že to nejde vypnout jako pro určitý požadavek ano a pro určitý ne, protože to sestavení toho požadavku se dělá předtím, než se ví, na který presenter to jde. No. Takže já bych spíš, když už bych to dělal, potřeba bych pracovat s nějakého těma binárního datama, tak bych si šál na toho get nebo post. Vzal bych si ty syrový data, na který to vychytal. Ale samozřejmě správný řešení vůbec nepracovat s binárním datama v HTTP protokolu. To je prostě, to je peklo. Ukládajte se alespoň stručně, použijte backry. Taková poznámka, verze od Windows 5.3 se nemusela i bezpečnostní zranitelnost. Ten backry neměl úplně rychle implementovaný.
takže použijte například tak nápek 5-7 a vyšší. A to odpovědí, že jako přesně něco je tam za problém, to projeví a tak. A pak PHP 5 přidává nějaký nový funkce, password hash a password verify. To je akorát prostě jako hezčí API pro ten backlink v podstatě v současnosti. Do budoucna tam budou možná nějaké další věci. Ještě jsem viděl nějaký implementace těch nových funkcí v 5.5 pro starší, to no. Je, tak jestli to vlastně jsou bezpečný. No jasně. Jako ty implementace cizí. No, co? No jestli myslíš, co myslím já, tak on psal stejný člověk, jako to psal pro toho PHPčka. Jo, ten tak pak. Znal ten stejný člověk, co implementoval toto PHP 5, tak on napsal letinu, která běží od 5.3.7. A ten napsal skutečně jako úplně... Já bych říkal, až kokockým způsobem, že zachová fakt jako brutálně identický TP 5.5. Jako už to má nějakých extrémních kokotin, takže to asi tak 8x nebo 10x delší, než by to byl normální člověk. Když on se tam hraje s takovými věcmi, aby všechny ty error všichni to generovala, identický warningy a taky blbosti. No, takže byla generální náhodní řetězce, srdečně run, mt-run, g value, cg value, time a všechny tyhle ty funkce jsou úplně na hovno, že mají nízkou entropii, takže za určitých podmínek, kde prostě 100% pravděpodobností odhadnout výsledek těch náhodných funkcí. Což je problém, pokud na základě toho generujete náhodný řetězce. Protože pokud generujete nějaký náhodný bezpečnostní tokeny, jejichž pointa je v tom, že je nikdo nezná, a používáte funkci, jejichž výstup se dá se 100% pravděpodobností odhadnout, tak se dá i se 100% pravděpodobností odhadnout ty výsledný tokeny. Čím pádem o ty tokeny nejsou tajný a celá pointa tady jejich tokeny je v hajzu. Správně řešení, kdyby to konkurence se radnou pseudo bytes, což je asi jedna funkce v PHP, nebo ne, ještě nevím, jedna funkce v PHP, jedna z mála, která umí generovat takzvaně kryptograficky bezpečný náhodný řetězce. To znamená, že se skutečně nedá uhodnout ten výsledek a dá se to použít právě na bezpečnostní tokeny. Tuto podotknu, že ta funkce ještě má nějaký parametr secure nebo něco takového, výstupní druhej, kde ona ještě vrací, jestli to jako skutečně vygenerovala náhodně jako ten bezpečný řetězec nebo ne. Protože na všech těch platformách to jako neumí generovat. Jo? Asi já předpokládám, že na všech normálních Linuxech, jako jsou Debiany, Ubuntu a takový nějaký Fedory, já předpokládám, že na všech normálních Linuxech to bude fungovat. Ale na těch BSD a takových obskurnostech si nebyli jistý, jestli to umí tam generovat. Jo? Takže tam je potřeba zkontrolovat návratovou hodnotu druhým parametrem, co to vyhazuje, jestli to skutečně vrátilo bezpečný řetězec. Nebo je to jednodušší varianta, používat netrek úplně string z ratomodelace 208, která by taky nějaké nebo kryptografické bezpečné řetězce. A to dělá přes tohle, nebo to dělá nějaké? Ne, dělá to nějaké. Jusdebo vysvětlu, jestli chceš. To akorát udělá dobrý seed, za kterého už se pak dá generovat. A dá tam toho právě strašně moc, takže když tam toho bylo strašně málo. Díky Jusdebo, teď už to funguje. Ty násobíš rank, netrank, to se generuje a time. Ty jsou právě všechny závislí na nějakým čase. Nebo na čase a na nějaký PID, takže jako, i když je vynásobí všechny, tak musí vycházet všechny z nějaké jedné hodnoty, takže to máš úplně jedno. A ne to teda děláme? A ne to právě pobere všechnu možnou konfiguraci serveru, vykládá to dohromady a z toho to dá, takže to... A se bere tam jako někdo díky, tak se tam bere jako třeba hash, serializovaný server, tý proměný globální. Což už je věc, kterou by útočník neměl za dané okolnosti prostě nějak zjistit. Potom se tam bere microtime, tak jsem nevěřil, že time, microtime už je výrazně lepší. O, jako o několik řádů, lepší. Tak, ale je lepší. Vždycky to tak uděláš, pokusy dáme, jak tak microtime máš na mikrosekundy, když si načaseš ten server, že víš, jako přesně na milisekundy odpovídá, tak se zkusíš, tak jako nemáš heslo s pravděpodobností jedna, ale se zkusíš tisíc hesla, jak si k tomu. Takže to jako ani mikrotempy nepomůže. No. Takže ale tam je to, tam toho nahážení se strašně moc, což prakticky jako se nedá zjistit. Takže když generál dále, to je generál přes něco, co je generál bezpečný, aby si ho dali uhodit. Potom jdete v supertovárničky. Jdete do vytvořit tvoje supertovárničky. To znamená, že prostě byste to, abyste psali, máte třeba formuláře, máte je v x různých třídách, a nechcete furt psát nějaký ten create component add article form, připravený return new add article form. Já myslím, že jsem to furt psal jako blbci. To je jasný, nebudu psát furt ty továrničku, ty specifický komponenty, vytvořím si super továrničku, která bude tvořit úplně jako všechny ty menší továrničky zastoupí, protože je to super továrnička. Taková implementace například je nám, že zkusím si vytvořit, zavolám ten parent create component, zkusím, jestli existuje nějaká specifická metoda,
a pokud neexistuje, tak zkontroluje si náhodou, neexistuje ta třída, pokud jo, tak ji vyhořím a vrátím. Taková jednoduchá přímočará implementace. Problém tohohle samozřejmě je, že vy tím umožníte vytvořit uživateli instanci úplně libovolný třídy. Protože do toho parametru name se přidá cokoliv, co se třeba vrátí od toho, že tady do parametr, kde se přidává signál jenom do, tam na ten název kompletně pomočka nějaký signál, a on může to snažit zpracovat, jako se snaží vytvořit tu odpovídající komponentu, čímž pádem volá to create komponent s tím přesně ty name, co tam dali. Takže v podstatě uživatel z URL speciálně může zapadat tu metodu create komponent s úplně libovolným parametrem v name v podstatě. Jo, takže tohle je prostě špatná varianta, protože umožníte uživatelům vytvořit libovolnou instanci příliš, což prostě nechcete, protože vám vznikají nebezpečné side efekty, v tom konstruktoru si může něco dělat nebo tak, prostě je to špatně. To je jiná varianta, která kupuje s tým, bezpečnou zbou, ale trošku jiná. Když tady netvořím novou třídu, ale tvořím presenter context create service, jo, takže tvořím nějakou službu. Což je na jednu stranu bezpečnější, na jednu stranu ještě víc nebezpečný. Protože zatímco, když se vytvoří instance jedné třídy, tak to nemá tak brutální side efekty. A když se vytváří instance nějaký servisy, tak tam může být navyšných 1000, co se stanou. Kaskádově se tvoří další služby. Ty mají další konfigurace a prostě to množství kódu, který se vám nečekaně spustí, na základě toho, že už vám dál něco do URL, je prostě strašně nebezpečný. Garantovat, že prostě v tom nikde za žádných okolností teď ani v budoucnu nebude nikdy nějaký problém, který se já k ničemu zneužít. Takže obecně tyhle ty super továrničky jsou prostě špatný přístup. Jo, umožní dělat prostě všechno. Správný řešení, když chcete vyměřit nějaký chytrý továrničky, tak je vždycky nějaký whitelist. Jo? Vždycky tam někde explicitně do nějaký anotace nebo do nějaký promění nebo do něčeho explicitně vyjmenovat ty čtyři, které se tady dají vytvořit. Jo? A potom je to v pohodě. No, ale nesmí to být takhle nějak jako obecně umožnit vytvořit všechno. To je prostě, co jste vypadali. Upravdě řečeno, já ty... No jasně, to máš tady, že to mám přímo ještě navázaný na akce, kdy která komponenta lze použít. Co je problém továrniček a handleru obecně, je, že oni nejsou standardně navázaný na akce. Jo, přesto se nám třeba strašně snadno vytvořit bezpečnostní díra. Máte presenter, kde je několik akcí. Jedna z těch akcí je nějaký jako read, nějaký přehled, nějaký render default, kam můžou všichni. Jo, takže tam nekontrolujete právě. Potom je tam nějaká akce edit, kam můžu jenom třeba nějaký editoři, nebo někdo, kdo prostě má už nějaký lepší práva. A na té akci edit se vykreslá nějaký editační formulář, který se zpracovává. Jo? Problém je, že pokud vy kontrolujete oprávnění třeba v tom action edit, aby se to jako proběhlo před tím zpracováním toho formuláře, tak jste ve skutečnosti neskontrolovali vůbec nic. Protože tím, že ten formulář není vázaný by default na tu akci edit, tak ten uživatel může úplně klidně, nebo uživatel se hacker, už jako se nestane omyl, ale hacker může klidně odeslat ten formulář přes tu akci default. Jo? On už prostě akrát v tom URL toho jakoby formuláře, tam to posílá, se to změní na tu default místo na edit a sestaví ten požadavek prostě odpovídající, tak prostě dojde k tomu, že ten formulář se prostě stejně sestaví, stejně se zpracuje. A prostě ta editace proběhne. No, takže prostě správné řešení nějakým způsobem toho to řeší. Jedna z možností je správné řešení je mít jednu action na prezentera a váš klip. Ano. To říkají velatici akorát. Který nerozumějí pořádně problematice. Co jsem slyšel. Lando? Honziku, Honziku. Musíš kontrolovat ty práva v tutováníčce prostě. Za chvilku to bude jedna hodina. Jasně, tak já už všechno končím. Já tě nechci přerušovat, ale... No, takže jedna z možností je kontrolovat ty práva přímo v tutování, že? Protože tím jakoby se nestane, že je to jednotka, kterou akci toho odejde, ale všechny ty práva zkontrolovat, jak to, že je v pořádku. Naše zajímavá možnost je přidat si nějaký whitelist akcí, kde si říká, že třeba že se prostě dá hodit nějaký whitelist a v nějaký create komponent obecně zkontrolovat, že tam ještě ano, to se sedí nebo něco takového. Ale je dobrý si to nějak jako systému vyřešit na míru té aplikace, jak to máte. Jo, jedna z jako, určitě je rozumná varianta i v případě, že to dává smysl, což to často dává, jo, rozdělit tu veřejnou část a
komunitu jakoby uzavřenou na víc prezentrů a kontrolovat ve startup. To je, jako to je rozhodně dobrá varianta, až to není obecný svatý grál použitelný na všechno. Pokud se vám to aplikace hodí, použijte to. Spíš v check requirements než ve startup. Spíš ve startup než v check requirements. Proč? Nevím. Počkej, to je debata, která mě docela zajímá. Asi to je to, ale já věřím, že check requirements má tu výhodu, že se ti volá na... Vlastně, ale já víc věřím startup. Ne, já si to, check requirements je určitě v pohodě. Jako tak, já jenom dobře startup. Jde, továrničky, filtry a rotování, jo, to je dobrý. Často je vidět, že někdo vyhazuje výjimku na místě, kde nemá, což jsou například ty továrničky nebo filtry v rotování. Jde přesně o to, že uživatel by nikdy neměl mít možnost sestavit HTTP požadavek, který vám zhodí aplikace, to znamená, že skončí na pokrytu. Ať už to notiska, nebo doložně nezachycená výjimka, nebo nějaký jako jednus. Ale problém je, že když máte nějakou tu routu nebo nějakou komponentu, jak jsem říkal, můžu vytvořit v podstatě libovolnou komponentu nebo tak. Protože prostě podle toho, jak se formátuje to prostě jako tady do toho parametru může vložit v podstatě cokoliv. Ačkoliv tady se nikde se ten sklár, ale to je jedno. Ale obecně jde o to, že v těch filtrech a továrnička a tak, platí pravidlo, že v případě, že nejste schopni tu akci dokončit, tak jako nějaká specifikace API, která to řeší, říká, že by se tam měl vrátit nál. No a když tady vrátíte nál, tak třída route ví, že pokud měl filtr vrátí nál, tak ví, že to je jakoby špatně. No, ale neměli by se tam vyhazovat výjimku, protože prostě tam, že jo, už takhle umožíte fakt tu výjimku zvolit. Na tímhle jsem nedávno přemýšlel, poprvé s tím nesouhlasit. Že je lepší vyhazovat agresivně ty výjimky. A potom je odchytávat v application a pustit na error presenter. No ne, ta výjimka je... Jakože by si vyhodil, to záleží, jaké ty výjimky vyhodíš. Co vyhodíš za výjimku? Error presenter odchytí všechny. No jasně, ale ty výjimky se logujou. A tobě to chodí na mail. Jasně, ale to v error presenter můžu vypnout, co se zaloguje. Takže bys jako vyhazoval nějakou specifickou výjimku, to bys nelogoval. Bad request. No jasně, bad request exception typicky. To se dá vidět. No já si myslím, že obecně to, co jsem se snažil říct, je to, že by prostě uživatel neměl, nikdo mě neměl mít možnost napsat takový URL, poslat takový post, aby mě aplikace skončila 500. To znamená výjimkou, kterou sice zachytil error presenter, ale nechápe jí. Jasně. Jo. Že to znamená, že pokud vyhodíš, měl to disky máš ošetřit nějak tak, že to skončí to 404, to bude něčím takovým, jak to je v pohodě. Config Neon. Velká bolest té aplikací. Asi tady nebudu ani říkat historku, ale... Povídej, historika zatáčí. Ne. Vyprávěj. Z toho vyplivu. No a každopádně Config Neon nesmí být přístupný zvenku. Že to všichni víme, protože tam je tam velký warning, který jsi tam po systému důvodu dal. No, ale problém je, že často je přístupný. Co? Když mě koukáš a přemýšlel, jestli jsem jako... No, takže každopádně ten Config Neon nesmí být přístupný, protože tam jsou typický přístupový údaj databáze. Problém je, že často je přístupný. Ideální řešení je, pokud máte nějaký server hosting nebo něco rozumného, kde úplně to API je mimo dokument root. Jo. Nebo máte engine, to v podstatě tak musíte mít skoro, protože jinak by bylo ještě víc práce, než to tak není. No, takže správné řešení, ale je prostě nemít to šlošku API v dokument rootu. Problém je, že na hodně hosting zjistíte, jak máte. A tam je potom potřeba mít ten HT access, který zakazuje ten přístup. Problém HT accessu je, že začíná tečkou. A problém FTP klientů je, že oni ne vždycky se domnívají, že kopírat soubory s tečkou je důležité. A v případě, že používáte FTP klient, který je chytřejší než vy, a ví, že ty soubory, co začínají tečkou, jsou zbytečný, tak vy to tam všechno nakopírujete, zjistíte, že vám nejde web, protože tam chybí ten HTTP, se vysloží se www, jasně, když se něco špatně, tak tam dokopírujete nějak ručně, ale to, že vám tam chybí ty těch složkách jako app, libs a tak, kterou si nevšimnete, protože jako to nemá přímý vliv na tu funkčnost. A bum, každý si může přečíst přístupový údaj k vaší databázi, že? Takže jaký je doporučení? Například nepoužívat kokotský FTP klienty, který nekopírují si soubory s HT access. Jo, no ještě nejlepší je, že oni to ještě... Že oni občas ty FTP klienty jsou nastavení, že oni jako ty soubory s tou tečkou H, co začínají na tečku, vůbec nejsou vidět. Takže to, že vy nevidíte ten HT access,
Já vám řeknu, to je OK, jo, to je vlastně skrytý ve výchozí nastavení. Takže vy ještě vůbec nevíte, že to neskopíroval, to je prostě pěkný. Takže v hlavě nechci, že kokocí je, to je pěkný, vy zkontrolujete si to všechno, funguje dobře. A já osobně to vždycky kontroluji i ručně, protože prostě stejně, že nikdy nevím. To jsou zajímavé řešení, jak se tomu bránit, je umět si to v nějaký nestandardní lokaci, to znamená security through obscurity. To znamená, že to prostě bude stát čistý na tom, že to prostě bude někde, kde to uživatel jako útočník nebude čekat. Což se tady zrovna jako hodí relativně. Pak další možnost je nepoužívat to .neon, což je čitelný standard, nějak používat .php, což už standardně čitelný není. Problém je, že to s tím úplně není kompatibilní. Tak když si tam to chce hackovat, tak můžete. A můžeš si napsat ještě konfiguraci v čistě v PHPčku? To můžeš, ale to je peklo, zkušel jsi někdy psát. Ne. Ne, tak to nedělejte ani. Já vlastně nevím, proč tam ta možnost je. Mně se to docela hodilo. Přesto si můžeš třeba přečíst get environment a takový. Že se má vytvořit PHP config a ať přečteš si systémové environmenty. A nepřečíš mě hesla v aplikaci. Třeba. OK. A něco se to možná hodí. No, když má něco, ale by bylo nějak přečít a nějaký ideální všechny trošní výborný smysl. Super skrnutí, jaká neúplný checklist. No, takže já to jen slušně projedu, co jsme tady říkali. Sanitizovat data, Latte to nedělá, zvlášť pozor na to, co se vypisuje do atributu, což je nejčastěji odkaz, jo? Takže to je největší to. To největší dynamický bývání flash message, předává tam ty HTML objekty, zprávy nastaví texty, texty je výchozí nastavení, je děravý. U DB a netdabaje na to používat správně ty modifikátory, placeholdery, delimity a prostě správně si to vydat, jakože to neeskipuje magicky za vás všechno. Ale to, že z toho escape se řídí nějakýma pravidlama, které je potřeba dodržovat, aby to fungovalo. Jak se to prostě zase rozbije. Potom, co se týče cross-site request forgery, tak buď používat u každého formáře si rozmyslet, jestli náhodou něco nedělá, jako něco nemění, protože formáře často mění, často je k tomu děláme, aby něco měnili nebo přidávali. Takže format protection na formuláře, pokud používáte nějaký odkazy, které něco mažou, nějaký ty handle, delete nebo něco, což se často v administraci bývá vidět, tak vždycky používají ty zabezpečení signály, nejjednodušší použijte implementaci z Nextras, nebo se to naimplementujete sami, pokud si věříte, že to naimplementovat zvládnete. Ale každopádně to zabezpečte, protože jako v podstatě to zabezpečení je triviální, jste viděli, je to taková přidá, ale to se security, ale to funguje. Stejně jako si přidá protection, což taky prostě, to je prostě minimum práce na psaně, a to nikdo nedělá, i weby jsou reálně děravý. Potom nečí zhodnotit se super globální proměny, protože nejsou ofiltrovány, není garantovaný, že tam jsou vládní tak jsou vstupy, a není garantovaný, že tam nejsou řídící znaky, kromě takových bezpečných, jako je zalomení řádku, tabulátor a všechny takové páry, co jsou v pohodě. Potom pro hesla používat crypt od verze 5.3.7, respektive password až pokud máte 5.5.0 a lepší. Náhodný řetězce generovat zásadně přes to OpenSSL, random pseudo bias, nebo přes tu random metodu znete, která je asi trošku přívětivější. A u těch továrníček si dávat pozor na nějaké to oprávnění. Takže se tam může to nejde osamostatně přijít nějakou jinou akci, přijít třeba nějaký ten whitelist akcí, kontrolovat nějak prostě na ideální skutečně nějak jako systémově na míru té aplikace. To je všechno. Díky, nějaká dotazy. Jak to myslíš přesně na míru? Jak to používám? Já je, že prostě no, protože přetížím, přepíšu create komponent, tam kontroluji tu anotaci, dokonce tu anotaci vyžaduju. Nedovolím vytvořit komponentu, která tu anotaci nemá. To jsem vám měl říct, no. To je dobrá. Když už máte anotaci, tak nedovolte, aby někdy nebyla. Přesně tak. A potom tam můžu mít, že jo, buď ten whitelist, anebo když je to nějaká komponenta, která je bezpečná, nebo není prostě v ní nic, co by hrozilo, tak můžu dát třeba hvězdičku, no. že povolím všechny. No, ale ideální, co jako z hlediska bezpečnosti je, bezpečnostní kontrolu jako na co nejméně místek a tam by to bylo dobře. To znamená, že jakoby, pokud máte třeba web, který se dá vyloženě rozdělit na front a admin modul, tak je úplně super, že máte jeden admin base presenter, kde je v jedné startup metodě jedna kontrola oprávnění a to je celý. Jo? To je třeba jako, tam šance, že se někde rozvíje, je úplně jako minimální. A čím jakoby složitější systém potřebujete, tak tím jakoby musíte být kontrola třeba na víc místy, tak tím se jakoby tam zvyšuje šance, že se někde nějakou kontrolu zahme. Takže dobře, to prostě zkusí nějakou vytnout nahoru, vymyslí nějaký systém, přidat třeba nějaký anotace, který se hodně často používáme, třeba my, když si dáme věci elegantně zkontrolovat,
ideálně, když třeba máte ty anotace, tak, tak je třeba program, že je jako náchylný na překlapy nebo tak, což se právě dá řešit tak, že jakoby vynucujete, že tam ta anotace je, že prostě když tam není, tak prostě řeknete, že to vůbec jako neexistuje, že prostě bez anotace tu metru neberete, jak by prostě byla zkusitelná. Takže to jsem to myslel. Používáte někdo to řešení od Nextra, snad za bezpečení signálu? Jaký ostatní strany z toho je to i pro verzi PHP pod 5.4? No je, no, copy-paste. Ale je to copy-paste. No je tam někdy i odkaz, to prostě si skopíruješ do base presenteru. Já bych tomu ještě řekl, že pokud metoda get modifikuje stav serveru, tak je to proti principu HTTP protokolu. To já s tím souhlasím. A nemělo by se to dít vůbec, prostě musí to být postavit. To já souhlasím, ale reálně to je prostě z hlediska uživatelského prožitku pěknější, když to jsou ty odkazy. Jsi programátorského prožitku. No jasně. Jsi na to odkazy víc líbí. Mazat komentáře by se taky měl přes ZTP dojít, že? Hlavně. No to ne, úplně, no, době, no. Ano, jiné. A jak si udělat? Nejde přes formuláře většinou, jede přes nějaký signál a prostě tam je to člověka třeba jedna fanda to zabezpečit, že jo. Že to už je jedna, jako jestli je to postem nebo čím, ale prostě to, že to není formulář, prostě nejde formulář. Třeba. Jako těch formulářů mě napadá se to chování otočit, jakože defaultně zapnout a remove protection explicitně. Můžeš to zkusit zabrat, ale těch formulářů to asi nebude úplně tušit. Kdyby jsi to dal? Možná se takhle není tolik formulářů, který jako nevadí. Tak se zaskočí mě. Tak se to může defaultně zapnout tím, že si prostě přetíží. Ale že si application UI form. To se vlastně na těch webu určitě měl, že jsem měl výkazní to protection zapnul, kdyby jsi to vypínal. To jsem viděl asi. Akorát pak člověk musí všechno stát. To to mám radost, že všichni všechno chápete, že od teďka se mi nesnáme, že na fóru někdo napíše kód, který by byl nebezpečný. Mě to těž trhá srdce. Můžu ještě k tomu add protection? Je tam pořád ta stejná implementace, že to vytvoří hidden input a já ho v podstatě při manuálním renderu můžu zapomenout vyrenderovat? Ne, to při manuálním renderu nikdy nešlo zapomenout vyrenderovat. Nikdy. Pokud z toho, tak to musel starat dát špatně manuálně. Já myslím, že od na začátku někde verzi 0.8. Já myslím, že ani tehdy to tak... Kdysi dávno jsem to zkoušel. Na konci samo, ale pak na začátku nevím, si dělal jako... Já myslím, že paní by takový formulář neměli to vyslat, ne? Ne, to... No, to ne. No, takže to je to, že... Takže nikdy tam nebyla taková ta chyba, já? Jako už je to jako, dlouho... Jako, kdyby si ti to povedlo v nějaké archeické verzi nevyrenderovat, tak by se mě nepodešlo. Možná, že tam nejde token. Možná pokud... Když tam nemáš token, tak nevíš. No jasně, no to jo. Tak to je to, že jo. Akorát ti nepojedeme, ale bude bezpečné. Tam jde o to, že v podstatě v těch podle mě hodně historických verzích, tak tam ručně volal nějaký render begin a render end, a to render end iterovalo přes hry, kdyby tě renderovala, že? Myslím, že tam, to se děje furt. To tak je, no, když teďka... No tak až teď tam máš jako makro na to, takže se to dělají na pozadí. No jasně. Když to lidi to vládě napříš. Lidi to tak nevědí, ale když si ty metody fakt jako pozadí. Místo jen to na ruču. Ať nepřetahujeme toho.